si myslím, že bulldog je pes, který třeba má takový povahový rysy nebo vlastnosti jako každý normální skinhead, že jo. Je takový tvrdý, kousne nepustí, já nevím. A hlavně je takový chladný a víš, nemyslím, že je nějaký třeba úplně brutální, jako já si myslím, že bulldog je takový prostě pro mě třeba nejpřijatelnější a nejlepší pes. Nebo rasa psa. Skinheadi, kdyby se na ně podíval nebo je pozoroval, tak vlastně opravdu tak jedenájí, chovají se tak i vypadají tak většinou a prostě proto třeba bulldog, no. Já jsem tam hrdý na to, že jsem skinhead, vole. Že prostě dokážu, vole, jít po ulici, vole, když mi někdo bude srát, vole, bude dělat problém, vole. Že prostě řeknu, že jsem skinhead, vole. Nepozná podrážku tvých bod. Nepozná podrážku mojich bod, vole. Já si myslím, že být skinhead je prima věc, že jo, je to prostě život plný zábavy, srandy, ale i vážných věcí, je to život našich šarvátek, že jo, a tohleto. A je to fotbalový chuligánství, jo, v pořádku, myslím. Ale Stando, tak z čeho máš ty jizvy? Nějakého z dětství, nějaký udělají nepřátelé. To je všechno. Vždycky se někdo najde, kdo ti udělá nějaký znamínko. Někdy, když jsem třeba i hodně pil, tak jsem někde zakop a... O to nejde prostě, je to jasný, je to tvrdý přístup k životu, že jo, protože my chceme přežít v společnosti, jo, ale my žijeme vlastně, nechci říct na ulici, ale vlastně jsme jako děti na ulici, jako to je myslím pro nás v pořádku, že jo. Právě tohle to mě na nich strašně zajímalo, tady to. No tak... Hlavu ne, vole. Jí má tím každý den. Prostě je to něco jiného. Když se tam mluvil v Petříčkově servou fréži v hospodě, ty vole, rozkopou si držky, vykopou si zuby, jo, tak jako já si myslím, že se o tom vůbec nemluví, jo. Je to takhle, ale jako když skinheadi táhnou třeba městem nebo je nějaký konflikt s někým, kdo třeba to vyprovokovat chce, nebo můžou to být i samotný ty skinheadi, tak se podívej potom, co napíšou v novinách, že jo. Skinhead je jedna z mnoha kultur, jo. Je teda pravda, že jako skinhead jsou jedna z velmi viditelných kultur, jo. Třeba takový, já nevím, skateři, graffiti, ty mají taky svůj styl života. Je to nejstarší kult mládeže, který vlastně přežil 26 let. Poslední balon. A dává mi to sílu. Hop. Jo. Jo. Ty debile! No to dobrý, ne? Rychlý, vole, co? No tak řekni. Já si myslím, že třeba ten rok 69 je pro ty skinheady takový docela důležitý, protože vlastně to je doba toho vyvrcholení těch skinheadů v Anglii, že jo, který byli vlastně z východní části Londýna, z velkých měst. Rude Boys to byli přistěhovalci z Jamajky vlastně první, který přitáhli vlastně ze svý domoviny tu hudbu ska, jo, to je takový calypso mental a tahle jejich národní hudba. No a skinheadi v té době vlastně se rekrutovali taky z moc, který byli skulturisti a mladí do té doby poslouchali soulovou hudbu. No a protože vlastně spojením těch Rude Boys černých a těch moc, jako ti vlastně neměli svoji vlastní muziku, tak prostě museli si nějakou najít, že jo. V té době nepřipadala v úvahu žádná hudba jako stylu hippies, jo, to prostě v žádném případě. Tak prostě skinheadi hledali něco, co by prostě mohli poslouchat a vzali za svoji hudbu ska, kterou zrovna ty Rude Boys přitáhli. Takže chodili prostě do tančíren, do klubů, do pubů, tancovat, bavit se, pít, já nevím a tohle všechno. To jsou modi starý z 60. let, to jsou vlastně předchůdci skinheadů, že jo. Právě tyhle ty chlapíci se potom rozdělili na dvě skupiny, na takový ty gang moc, to byly ty tvrdší modi, kteří vlastně jezdili na skútrech a byli takový trochu už jako skinheadi pro násilní. Z těch se potom ty skinheadi taky samozřejmě staly, že jo, to byla ta historie s mixováním s těma Rude Boys. No a pak byly moc, který byli spíš takový módní, jako jo, který chodili do tančíren a záleželo jen spíš na drahých oblecích, jo. Ty tvrdý moc právě nechtěli následovat ty moc, ze kterých se stali hippies, nebo prostě chtěli být takový módní kašpaři, jo. Tyhle ty moc prostě byly tvrdší, protože žili na ulici, jezdili na skútrech a vlastně nezbývalo jim nic jiného, než se od nich oddělit, že jo. Zpočátku se skinheadům neříkalo jako skinheads, jo. Dřív, jak jsem říkal voříšce, já nevím, Peanuts, Boot Boys, protože nosili vysoké boty, že jo. Navíc nebyly ani úplně dohola ty původní skinheadi, jo. No ale je to prostě daný, že tyhle ty tvrdší moc, nebo ty moc, který to cítili, takhle to odpustili a vlastně spojili se s těma černýma a z toho celého celku vznikl ten první název skinheads, jo. Když si srovnáš tyhle ty roky, ten já nevím, 69. a 96. tak dřív byli černoši skinheadi, bylo to v pořádku, nikdo se nad tím nikterak nepozastavoval, tyhle ty lidi žili na jedné hromadě v pohodě. A dneska, když uvidíš černýho skinheada, tak prostě nebudeš chápat, nebudeš tomu věřit. S Martinem z bráchou jsme stáli v metru na Florenci, stáli jsme v tom podchodě tam, u toho obchodu s tapetama prostě a šla tam nějaká banda mladých lidí, nějaký studenti prostě, se tam stáli spolu prostě
A oni na nás prostě celou dobu hrozně koukali a když prošli, tak prostě ještě jsem slyšel takový ty hlasy, jak se otáčí a ten jeden říká, člověče, viděl jsi to, Negry a Nácek, to jsem ještě neviděl to. A vlastně šli dál, jo. Jako naše rodina je taková trošičku prostě taková do všech stran, no. Matka prostě měla za manžela Kubánce, no, takže prostě z toho vyklet Martin tady. No a si pohoda, no. Já si myslím, že skinhead, který zná historii skinheadského hnutí a respektuje ji, tak nemůže být fašista třeba. No protože jak může být fašista, když prostě Rude Boys byli černý, když vlastně původní skinheads vycházeli z černé hudby, jako byla ska, nebo skinhead reggae, jak je možný, že jsou tady dneska rasistický skinheadi? To je nesmysl, že skinheadi nemůžou být rasistický, když je to multikulturní společnost. No asi tady, počkej, odsaď, no. No odsaď, takhle. No jak se ti dostalo? To bylo prostě, že v tramvaji mě napadly nějaký 12, jako to byly 15, 16 mohlo být. No tak jsme se tam chytli, potom když jsem vystupoval, tak za mnou jeden vyběh, ne. Ten na mě vytáhl nůž a seknul mě, že jak jsem uhnul, tak mě jenom škrábnul a jako dopadlo to dobře. Bonheadi, tak to jsou jako naciskins, no, fašistický skinheadi, těm se říká bonheadi. Jo, to je černá stránka věci, no. To je smůla, že jsou. No, tady se nacházíme na území vlastně bývalého Bedfordu, který dřív fungoval v roce 91-92, asi zhruba neznám přesně datum, a scházel se tady tak zhruba asi 25 skinů. Část byla kališníků, část byla prostě českých fašistů. Bedford to bylo prostřední jméno prvního čaroděje Ku Klux Klanu. Jmenoval se Nathan Bedford Forrest, byl to je vlastně jeden z zakládajících členů a proto to... Já když jsem sem přišel, tak se to tak jmenovalo, pak jsem odešel, protože prostě se mi nelíbil jako nějaký ten přístup, prostě jsem chtěl být víc akční, tak jsem se prostě vydal k pravici, jako k tvrdý ultrapravici. Tak jsem byl jako dost fašisticky orientovaný, no. Tady ani nejsou ty neonacisti, tady jsou spíš normální český fašisti, že White Power Skins, Hammer Skins, Blood and Hunter a tohleto všechno, ale tyhle ty kluci, já nevím, já jim prostě nemůžu rozumět, že oni můžou být White Power, samozřejmě rasismus je věc, která tady prostě existuje, funguje, ale já nechápu, proč oni jsou skinheads, jako my jsme pro ně vymysleli název už před 10 lety jako Bonheads, to v dobách, kdy já jsem ještě žádný skinhead nebyl, ale já si myslím, že White Power skins v úvozovkách nemají ze skinheads jako takovým vůbec nic společného. Ani muziku jako my neposlouchají, zatímco máme rádi oi street punk nebo ska, tak oni poslouchají opravdu White Power rock a takovýhle věci. Tady jsme chtěli udělat šibenici, ty vole. To bylo hrozný, ty vole. My jsme chtěli zapojit ty ostatní dráty do elektriky, ty vole. Takový ty nápady, vždycky jsme diskutovali, jako když se třeba mluví o piva, vole, takový ty keci. Dole, ale prostě tam je taková malá místnostka, takhle jako když vejdeš dolů, je po těch schodech, je to právě nahoře, že to je zaházený, no. Tady vejdeš dolů, tady jsou dveře, tady je jedna velká místnost, ve prostředku je sloup,